V komunálních volbách, které proběhly o víkendu, byla volební účast v Havlíčkově Brodě 43%. Do zastupitelstva se dostalo celkem 10 subjektů a zvítězila ODS se současným starostou Jirem Teclem se ziskem více než 17%. Druhé skončilo hnutí ANO. 17 000 návštěvníků zavítalo na letošní podzimní knižní veletrh v Havlíčkově Brodě. Uděleny byly také ceny za nejkrásnější knihy veletrhu a přijela i řada spisovatelů na svá autorská čtení autogramiády. O víkendu proběhly také dny otevřených ateliérů. Na Vysočině se připojila celá řada umělců, kteří otevřeli své ateliéry a dílny veřejnosti. Součástí programu byly také vernisáže, komentované prohlídky nebo hudební vystoupení. V rámci týdne sociálních služeb přibližuje svoji práci oblastní charita Havlíčkův Brod na svých pracovištích, jako jsou charitní domy nebo nízkoprahové kluby. S velkou nakládačkou odjížděli hokejisté Hodonína ze svého premiérového představení v Kotlině. Domácí bruslaři kontrolovali celé utkání, ačkoliv se hosté snažili zápas dramatizovat, prohráli vysoko 6-2. Zatím nerozhodná je finálová série v softballe mezi brodskými Hrochy a pražským Tempem. V zápasech, které se hrály v Praze, Hroši první vyhráli a druhý prohráli. Další zápasy jsou na programu o víkendu. Z prvního vítězství na domácím trávníku se radovali brodští fotbalisté, kteří v rámci Moravské divize D přivítali FC Strání. Domácí začali aktivně a byli celkově lepší a proto zaslouženě vyhráli 2-1. Dobrý den, milí diváci. Říjnové počasí stále ještě přeje venkovním sportům a tak je dobře, že Havlíčkův Brod má druhé workoutové hřiště. Po Plovárenské vyrostla venkovní posilovna také v areálu základní školy Volkerova. Městu se hřiště podařilo postavit za podpory kraje Vysočina. Je velký zájem o toto sportoviště a poté, co se městu Havlíčkův Brod podařilo získat dotaci z kraje Vysočina, a byli jsme požádáni o to, zda bychom mohli zase v jiné lokalitě města Havlíčkův Brod vybudovat workoutové hřiště, tak jsme rádi vyšli vstříc. Celkové náklady na tento projekt byly na celých 500 000 korun a kraj Vysočina přispěl 100 000 korunami. Členové Havlíčkobrodského workoutového klubu si k otevření nové venkovní posilovny připravili malou exhibici. Ve srovnání s hřištěm na Plovárně je tohle mnohem kvalitnější, proto jsme rádi, že stavila firma, která je bezkonkurenční na trhu. A druhé hřiště bylo plánované už tenkrát před třema rokama, vlastně když vznikla Plovárna, a nakonec se teda dostavilo až teď. A za ty 3 roky už jsme se nějakým způsobem posunuli, takže už to teďka můžeme posoudit. Je to prostě kvalitnější a mnohem líp se to, je tam mnohem lepší úchop. A vlastně zopakuju, co už jsem tenkrát řekl, že posilování s vahou vlastního těla je pro tělo jakoby nejpřirozenější. Veřejnosti budou přístupná obě hřiště. V areálu školy to ale bude s určitým omezením. Hřiště samozřejmě pro veřejnost určené bude a bude určeno hlavně v odpoledních hodinách, protože dopoledne se předpokládá, že by se mohly chodit cvičit děti během tělocviku v základní škole, ale nemyslím si, že bude úplně využité i v dopolední, takže si myslím, že po dohodě s vedením školy budou moct i zájemci z veřejnosti cvičit i v dopoledních hodinách. Workoutové hřiště na Plovárně má výhodu ve svém umístění. Já myslím, že tam je to na dobrém místě, že tam se pozastaví cyklisti, jo, hodí tam hodně lidí v sezóně přes léto, takže určitě bude. Informace o Havlíčkobrodském workoutovém klubu najdete na jeho facebookových stránkách. K tomuto ročnímu období patří tradičně v Havlíčkově Brodě podzimní knižní veletrh, na který přijíždí tisíce čtenářů. Nejinak tomu bylo i na letošním 28. ročníku. V rámci doprovodného programu byly v pátek 5. října vyhlášeny nejkrásnější knihy veletrhu. V letošním roce vlastně se přihlásilo 26 nakladatelů, těch přihlášených knižních titulů bylo celkem 50, takové zaokrouhlené číslo. A vlastně probíhá předběžný výběr poroty, kdy porota vlastně z každé kategorie vybere 3 tituly, které se dostanou do takového toho užšího výběru. Nehodnotí se jenom obsah, ale také samozřejmě grafická úprava, je takový ten samotný nápad, o čem ta knížka je, jak je zpracována. Takže ten výběr je nelehký, k dohadům ani až tak snad nedochází, ale spíš se tak nějak snažíme domluvit, vlastně proč si myslíme, že by ta která knížka měla to ocenění dostat. A ten vítěz
vlastně titul v každé kategorii vybírá předseda poroty. Vlastně každý rok je to některý ze spisovatelů, letos to byla paní Alena Monštajnová. Hejtman už tradičně udělil cenu kraje Vysočina za nejkrásnější knihu Vysočiny spisovateli. Jehož dílo je s Vysočinským krajem tematicky či obsahově spjato. Ocenění získala kniha Neklidný zadek mě pálí z nakladatelství Nezávislý podmelechovský spolek. My jsme opravdu malý spolkový nakladatelství, možná že mini nakladatelství, tak to beru jako nejen ocenění této knihy, ale i toho, že možná ty knížky děláme dobře. Editor knihy je spisovatel Miloš Doležal, který sestavil řadu neznámých rukopisů Zdeňka Matěje Koděje v pestrý celek. Jsou tam různé říkánky, který psal kumpánů v hospodě na pivní tácky, písničky a veršovánky, takže zábavná kniha. V kategorii ceny města Havlíčkův Brod za nejkrásnější knihu veletrhu byla oceněna kniha Ilustrátoři dobrodružství z nakladatelství Toužimský a Moravec. Kniha získala ocenění v podobě šeku na 40 000 korun, které předal nakladateli osobně starosta města. Kniha Ilustrátoři dobrodružství je velmi zajímavá kniha, již jsem měl tu možnost se s ní seznámit, zatím jsem si jenom prolistoval, ale už na vlastně první dojem mohu říct, že určitě každého zajímá, takže mohu jen a jen doporučit. Byla to kniha, která získala cenu města Havlíčkův Brod a já jsem rád, že jsou malá nakladatelství oceňována, protože tím dáváme najevo, že si jich vážíme, že konají prospěšnou práci, protože si myslím, že knihy jsou důležitou součástí našeho života. Kniha vznikala skoro stejně, jako se jmenuje Ilustrátoři dobrodružství, tak vznikala velice dobrodružně, protože autor Vláďa Prokop 5 let sbíral materiály, později 2 roky tu knížku psal a když už byla teda skoro hotová, tak zase skoro rok se vytvářela prostě u grafického stolu, přitom se neustále doplňovala, takže ta kniha má skutečně 5, 6, 7 let svého života vlastně takového toho tvůrčího. Cena čtenářů Krajské knihovny Vysočiny a posluchačů Českého rozhlasu byla na základě hlasování udělena Eduardu Stehlíkovi z nakladatelství Tváře za publikaci Jan Kubiš. Cenu Tiskáren Havlíčkův Brod pak za nejkrásnější dětskou knihu obdržela dvojice autorů Dominik Waliman a Ben Newman z nakladatelství Labyrint za knihu Profesor Astrokocour Hranice vesmíru. Tak já bych chtěl především poděkovat za cenu pro tuhle knihu. Já jsem ji objevil v jednom anglickém nakladatelství, které má celou řadu s profesorem Astrokocourem, což je takový zvídavý starý pán, který vypadá jako kocour nebo kočka. A on bádá po různých věcech. A tahle kniha je první z té série a mě zaujala tou svou naprostou přesností, exaktností, proto nám ji také pochválil a dali jsme ten text na obálku pan doktor Grigar, ale především také tím způsobem, jak dokáže zajímavým způsobem a poutavě vyprávět dětem a malým čtenářům o všech těch zákonitostech vesmíru okolo nás. 28. podzimní knižní veletrh skončil. Pořadatelé proto již plánují nový ročník, který se bude konat 11. a 12. října 2019 a jeho motem jsou zločiny a tresty. Pětadvacet míst na Havlíčkobrodské radnici obsadí zastupitelé z 10 politických stran. Volby zde vyhrála Občanská demokratická strana před uskupením ANO 2011 a Ženy za Brod. A na pomyslném 3. místě skončila Křesťanská a demokratická unie Československá strana lidová. Sčítání volebních výsledků se letos protáhlo do večerních hodin. Je krátce po 19. hodině, ještě stále předávají okrskové volební komise výsledky Českému statistickému úřadu, ale to je takový standardní průběh, protože komunální volby jsou velmi náročné na sčítání hlasů, časově náročné, takže všechno běží tak, jak má. Účast je podle mého soudu menší, než jsme očekávali. My jsme očekávali, že bude víc než 50%. My jsme takové účasti dosáhli pouze na některých volebních okrscích, většinou je podstatně nižší. V
úterý 9. října po volbách a jsme tajemníka městského úřadu navštívili znovu. To už byly výsledky přesně spočítány. Neměli jsme vůbec žádné problémy, někde kolem 21. hodiny byly sečteny ty poslední výsledky. Komise pracovaly pečlivě a to jsme po nich chtěli. Tak účast nebyla taková, jak jsme očekávali, já jsem doufal, že bude větší. V Havlíčkově Brodě to bylo něco kolem 43%, takže z nějakých 18,5 tisíce oprávněných voličů se zúčastnilo jenom necelých 8 tisíc. Můžeme zmínit, jak volby dopadly? Do zastupitelstva se dostaly všechny volební strany, takže všech 10 subjektů obsadilo nějaké posty v zastupitelstvu. Vítězem voleb je Občanská demokratická strana, která těsně zvítězila před společnou kandidátkou ANO a Ženy za Brod a na třetí pozici je KDU ČSL. A co tedy nyní probíhá přesně po volbách? Tak určitě ty subjekty, které byly úspěšné ve volbách, nyní vyjednávají, takže rozhodně my nevíme, jaký bude výsledek a jaké budou dohody, které se potom samozřejmě projeví na tom ustavujícím volebním zastupitelstvu. Do jakého termínu musí být toto zastupitelstvo svoláno? Pro konání ustavujícího zastupitelstva je rozhodující, zda bude nebo nebude podán návrh na neplatnost voleb. Nebývá to, nicméně my ze zákona musíme čekat. Lhůta na podání toho návrhu je 10denní, ale pozor, od data vyhlášení výsledku voleb Českým statistickým úřadem. To dosud není. Čili já předpokládám, že nebude podán návrh a že nebude ani žádný další jiný problém, čili zhruba do 25 dnů, dejme tomu ode dneška nebo od zítřka, se bude konat ustavující zasedání. Pane tajemníku, za vámi vidíme krabice, které mají určitě souvislost s volbami. Mají velkou souvislost, jsou to zapečetěné výsledky a ty tady u mě čekají na to, zda bude nebo nebude podán návrh na neplatnost voleb. Kromě komunálních voleb probíhalo v Havlíčkově Brodě i první kolo senátních voleb, ve kterých se o křeslo utkalo 14 kandidátů. První kolo senátních voleb skončilo tak, že do druhého kola postoupí dva kandidáti, bude to Jan Tecl a Daniel Herman. Tak bude to obdobné jako to první kolo, to znamená zase se bude hlasovat od pátku od 14 hodin do 22 hodin do večera a v sobotu od rána od 8 do 14 hodin. Volební lístky tentokrát voliči dopředu nedostanou, ale vyzvednou si je od volební komise ve volební místnosti. Připomínáme jen, že o senátorovi, který usedne do křesla za volební obvod číslo 44, budou voliči rozhodovat v pátek 12. a v sobotu 13. října. Na sobotu 13. října připadá Světový den hospice a paliativní péče. Při této příležitosti se bude ve čtvrtek 18. října konat v sále Staré radnice beseda s Janem Paulem, autorem knihy O štěstí v umírání. Bude to již po 8., kdy se v mnoha zemích světa na všech kontinentech uskuteční stovky nejrůznějších akcí a koncertů. Jejichž hlavním smyslem je nejen zlepšit informovanost veřejnosti o hospicích a paliativní péči, ale také získat finanční prostředky pro jejich činnost. Havlíčkův Brod se k tomuto dni připojí ve čtvrtek 18. října programem na Staré radnici. Od 10 do 16 hodin se ve vestibulu představí jednotlivé dostupné služby hospicové a paliativní péče. A můžete si zakoupit i výrobky a podpořit tak výstavbu lůžkového hospice v Havlíčkově Brodě. V 18 hodin program zakončí v sále Staré radnice beseda s Janem Paulem, autorem knihy O štěstí v umírání. Čas vyměřený dnešnímu radničnímu okénku už uplynul, takže se s vámi loučím a příště se u vysílání budeme těšit opět na viděnou.